Vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme další video z Brawl Stars a dneska se podíváme na další oferku, která se objevila v shopu, která se mi líbila, u který jsem si řekl, jo, tu si koupím. A z gemů z té oferky si koupím novýho brawlera. Jaký brawler to bude, vám neřeknu, možná jste to poznali z thumbnailu, možná ne. Lidi, co mě pravidelně sledují, znají sbírku mých brawlerů, by to tipnout mohli. Jediná věc teda, kterou prozradím, je, že ten brawler má epickou raritu. Jsem zvědavý, jestli někdo poctivě dá nějaký dobrý tipy. Pokud se vám moje Brawl Stars tvorba líbí a chtěli byste mě v ní podpořit, byl bych hrozně moc rád, pokud byste po tohle video dali like. Pokud byste tady sešlo třeba 7000 likeů, tak by to bylo úplně super a tohle video bych považoval za velice úspěšný. Pokud ještě nemáte, můžete mi přihlásit odběr, protože se blížíme ke 130 tisícům odběratelům a já s toho mám úplně neskutečnou radost. Pod prvním odkazem v popisku najdeš můj merch, dneska ho výjimečně nemám na sobě a my se jdeme vrhnout do dnešního videa. Pro jistotu, znáte mě, znáte moje štěstí, mám tady 8 čestek a já si je radši otevřu, protože třeba by mi ten brawler mohl padnout v těch 8 čestkách. Hej, vím, že je to silně nepravděpodobný, jo, ale nebudu se tím kazit radost, já si je prostě otevřu, protože člověk nikdy neví. Tyk může jít na další level. V tý poslední, to je jasný Leon. 200 token doubleru, to je skoro jako Leon, to je dost dobrý. Tahle oferka nese název Level 25 Pack. Ta angličtina, A obsahuje 250 gemů a 3 megaboxy. Z těch megaboxů taky může něco padnout, takže se nechám jedině překvapit. Oferka stojí 250 korun a má trojnásobnou hodnotu. Trojnásobně se vyplatí. Platba byla úspěšná, no tak pojď teda, když už do toho dávám takový prachy, tak doufám, že se mi to aspoň vyplatí. 250 gemů, to je úplně nádherný, s tím se dá dost dobře pracovat, neotravuj mě. A teďka přichází 3 megaboxy. Pokud ten megabox bude obsahovat číslo 6, tak to znamená, že tam na mě čeká nový brawler a nemusí to být vůbec brawler epický hodnoty, může to být brawler legendární hodnoty. Ty čestky mají 3 pokusy na to, aby mi vyhodili toho Leona, tak jdeme na to. Pravo dole, 5. Nový brawler tam není, jdem se teda odklikat. 228 coinů, 12x Dynamike, Penny, Tara, Carl a Jesse. Event ticket, token doublery a 3 gemy, OK. To byla hrozná čestka, jdeme dál. 160 coinů, to je ještě méně, 12 powerpointů na Boa. Frank může jít na další level, Bibi může jít na další level, to je super, Nita, Shelly, event tickety, gemy a něco jsem přeskočil? Ne, to byly jen 2 bonusy. Tahle čestka už byla lepší, tady jsem dostával brawlery, který docela hraju, s touhle čestkou jsem spokojený. A poslední megabox, předtím jsem tomu řekl čestka, je to asi jedno, taky máte flashbacky z Clash Royale nebo tomu říkáte box, tady mi zahlasujte. A poslední megabox, zase 5 itemů, zase nic. Ach jo, 278 coinů, 9x Jesse, 9x Bibi, 29x Bull, 43x Tara, 48x Tick, event ticket a 6 gemů. Tak jo, tohle to bylo mít 250 korun, jupi. Ale ne, ještě jsme dostali ty gemy a s těma už se bude pracovat o něco líp. Tak jo, mám taky 1600 coinů, takže můžu něco málo upgradenout. Jdem se na to kouknout. Bibi nemůže jít na 3, to je super. Frank může jít na 6, tak pojď Hošane. A Tyk může jít na 2 a na 3, tak je hotovo. Fajn, právě jsem asi ukázal svoje brawlery, to jsem úplně jako neměl, ale prostě jsem to upgradenul. Konec typování, pokud se typli dobře, můžete si zatleskat a dostáváte zlatýho bludišťáka, pokud ne, tak vám ty uši přece jenom neutrhnu, dostanu PEM a vím to velice jistě, protože to je jediný epický brawler, který mi zbývá. V moment, kdy dostanu PEM, budu mít 25 ze 27 brawlerů a bude mi zbývat už jenom Leon a Crow. Takže pak už ty openingy budou opravdu jenom o legendárkách. Epic brawler za 170 gemů, mám jich 300, zbyde mi jich 130, s tím se dá taky pracovat. Tak jo, nebudem to dál okecávat. PEM je tady, je to brawlerka, se kterou jsem snad nikdy nehrál, možná jenom jednou jsem si to zkoušel u kámoše, chtěl jsem si s ní už delší dobu zahrát. Dost bylo kecání, selectnu si PEM, zapínám solo showdown a jdu si tuhle tu holčinu zkusit. Jak už jsem měl jednom starším videu narážku, PEM mi strašně, ale opravdu strašně moc připomíná kuchařku z jídelny ze Simpsonu. PEM je tak úžasná brawlerka, věřte tomu nebo nemá úžasný hápka, má ještě lepší dostřel, úžasnou damage, já ji mám fakt strašně rád, střet je můj. To mi neříkejte, že je střet můj. A samozřejmě může hitovat víc šestek najednou. Prostě PEM je úplně moje láska. Když s ní teďka hraju poprvé, tak vím, že ji úplně zbožňuju. A hned takhle z začátku hry sbírání čestek je úplně snadný s tím, jak říkám, mami. Ne, to jsem mi vlastně neřekl. Mami na Power jedničce, což prostě ty výkony, které tady teďka dávám s Power jedničkou, to je úžasný. Tady meteorit zasáhl čestku, takže už mám 2000 HPček, takže to seberu, mám 5. PowerPoint. Tady fajtí Carl s Darylem, skrývá se tady PEM další. Ale v zádech má někoho? Nebo se mi to jenom zdálo? Něco jsem tam viděl. Meteorit zasáhlý i turetu, ona se nechala zasáhnout. OK, OK, moje healovací tureta je položená. Mám pocit, že ten Daryl se na mě naskočí a já budu jakože dost v háji. Jsme tady 3 a mám 5 power cubu. Oni se proti mě týmujou? Ne!
Proč jsem si dal tu retu do meteoritu, nebo spíš, jo, jo, tam by měl chodit ten meteorit podle toho updateu, co oni udělali. Protože oni se tam týmujou, že jo. Dobrý no. Na první hru, druhý místo, dost dobrý score. Teprve jsem si vyzkoušel, jak tady všechno funguje. 8 pohárků do plusu. Star token pro mě, já jsem velice šťastný. Už teď vím, že je Pem jedna z mých nejoblíbenějších brawlerek, protože já jim mám fakt úplně, já nevím, já jsem tuhle holku vždycky chtěl prostě. To je taková ta dream karta prostě. A přitom není jakoby ani tak těžký dostatek, víte, já mám všechny mytiky a prostě epiky jsem měl vlastně taky všechny mimo Pem, jo, ale nevím, proč zrovna ona mi padla jako poslední. Naposledy mi padla Bibi a tu mám taky hrozně rád, to je taky skvělá. To ničení šestek je ale fakt boží hned na tom začátku a prostě nedokážu si představit, že bych měl na Pem třeba power 9, jo. To ona pak musí být hrozně silná, jako začátek hry, já už mám 4 power cuby, jdu si pro páté, jo. A nahání mě tady Karl, taky je tu Bow, kvůli mimo auto aimu se Pem špatně targetla. Položím turetu healovací, protože docela umírám. Bow a Tick tady do mě nějakým způsobem šijou. Ten Bow nemá nic, já ho chci zabít. Yes, dobrý. Naštěstí Pem má tak strašně široký rozstřel a rozptyluje se to úplně do všech možných stran, že je téměř nemožný se netrefit, když po někom střílíte. Meteoret tady odhalil Ticka. A myslím si, že ten bude taky snadný na zabití, když máte Pem. Až je to jako srabácky, docela se jako stydím, že tady do něj střílím. Letěla tady Tyková super abilitka. Máme tady dalšího Tyka, ale pozor, ten už je jako docela velký, jenže Tyk nemá absolutně šanci na blízko, protože je hrozně těžký, když jste na blízko, aby střílel. A zároveň to byl poslední brawler a byl to showdown, což jsem si nevšiml. První místo, skvělá hra, jdeme si dát další. Možná jsou tyhle hry zase jednodušší, protože se tady setkávám s brawlerama, kteří jsou úplně na nízkém levelu a třeba ty hráči ty svoje postavičky ještě tolik neovládají, protože si je teprve zkoušej, stejně jako já. Ale druhý a první místo je skvělý výsledek, jdeme si dát hru další. Je tady Spike, který se mě pokusil trefit, nepovedlo se mu to. Bow, který mu je úplně jedno, že jsem se k němu přiblížil a nedivím se, proč mu to jedno, protože mě málem zabil. Wow, ok. Tak jo, budu se trošku se uklidním. Seberu ten Power Cube, ukradnu mu ho z babile, počkám si tady na něj. A zabiju ho. Snad, ne, nezabiju. Ne. Je tady toho moc, potřebuji se vyhýlovat, jest tu ta posazená. Bow je mrtvej. Karel taky umře. Yes, Karel je taky mrtvej a já jsem všechno vykrad. Mám načtenou super abilitku na položení další turety. Hned ji pokládám. Šup. Tureta mě bude trošku tady chránit a se schovám do křoví. Teď je mrtvej, vám říkám. Showdown, 5 power cubů, vůbec nevím. Kdo tady může být jako ten poslední týpek? Absolutně jsem nedával pozor, takže vlastně fakt nevím. Je to Tara? Kolik má power cubu? 4. Tak to bude docela vyrovnaný. Ale jestli se jako nasadím turetu další, tak si myslím, že by to mohlo být v pohodě. No, a musel bych si nabít super abilitku, takže se tady teďka schovám do křoví. I bude jasný, kde jsem, protože jsem se trošku ukázal, trošku odhalil. Já si jenom nabiju tu super abilitku, děkuju Taro a teď seš mi docela ukradená, protože tě budu chtít zabít na blízko. Neříkám, že proti Taře na dálku nemám šanci, ale nechci tady nějak blbnout. Takže počkám, až nás ta zóna trošku spapá a pak se teprve nějak... A pak teprve začnu útočit. Ok, pokládám healovací turetu a... Naklepují prostě jak ten řízek český. Zase první místo, zase 10 pohárků, zase úplně snadná hra, která se mi velice líbila. Poslední hra, je mi jedno jak skončí, prostě je poslední a tentokrát to fakt dodržím, protože to skóre z posledních her mám docela dobrý. Rovnou jdu asi na střed, protože jsem teďka hodně jako namyšlenej a docela si jako věřím. Power 1 PM sundá čestku hned na 3 rány na začátku, bez power cubu to je úplně to nejhezčí, co může být. Střed je můj, s tím, že tady běhá Bow a Bow se docela bojím. Zjistil jsem, že Bow je docela silný. Zjistil jsem, že Bow je silnější, než jsem čekal. OK. Opravdu mě to teďka svádí zapnout si ještě tu jednu hru, ale ne, já takhle opravdu nechám. Budu se stát za tím, co jsem řekl, tahle hra byla opravdu poslední. Mám 4976 pohárků a na megabox mi zbývá 24 pohárků. To už si nechám do videa dalšího, ještě tady seberu tyhle dva malý boxy, ze kterých absolutně nepadá nic zajímavého. Já bych vám chtěl hrozně moc poděkovat, že jste sledovali dnešní video až do konce. Pokud se vám líbilo, rozhodně tam koupněte like, přispějte k těm 7000, ať jsem velice šťastný. Přihlašte mi odběr, pokud ještě nemáte přihlášený, kupte si můj merch, který najdete pod odkazem v popisku, anebo na kartě a já se na vás těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj.